zbraň, kterou postavili antikové. Kdože? Máte vůbec bezpečnostní pověření tady být? Jo, jo, generál O'Neill mi ho právě dal. To ani nevíte o hvězdné bráně? O čem? Myslím, že něco cítím. Začínám dostávat hlad. Vody, vlny, vodopády, všechno teče z těch vejšek. A vystřeli jsme nahoru úplně na vrše. Slunce. Sluníčko, prostě. Proudilo do všech lokel. Do smrti na to nezapomenu. You didn't say anything that would require security clearance, did you? Security clearance? Vyberte adresu a začněte zadávat. Symbol 1 zadán. Radný. Jasně. Labuť připravena, jdeme na to. Labuť připravena? To jsme na nějaký louži? Labuť, taky lítá. Můj nápad. Ne, nebuď labuť. Mikiovi se to líbilo. Jo, vážně, ale mně ne. Nechte si svý nápady. Provždy. Halo, tady... Padl jumper. Jsme připraveni podle. Myslel jsem, že jsme se rozhodli pro labuť. Když některé atosijanky jsou opravdu kočky. Měli bychom toho využít dřív, než zjistí, že vlastně nejsme až takoví borci. To je prostor. Má na starosti bezpečí a zajištění celé... Jsem připraven! Oh, můj bože. Viděli jste to? Ano, co se... Já jsem v tajku. Boukněte do mě. Máš takový nápřah. Všimněte si, že ani nezaváhal. A proč jste si myslel, že je dobrý nápad otestovat toto zařízení tím, že se necháte schodit z balkónu? Není to první, co jsme spolu zkusili. Střelil jsem ho. Jen do nohy. Počkejte, Rodny. Máte na sobě ten štít. Kdybyste to zůstal vy, třeba by vás předtím ochránil. Bez zabudovaných tlumičů by nám vyskočily oči z důlku. Kůže by se stáhla z obličeje a mozky by se rozpleskly o zadní stranu lebky. Naše orgány by se nám vmáčkly do křesel. Kde máte sendvič? Prdele, to je na hovno tohleto. Kdo to vymyslel, že budeme pod vodou tentokrát? I think my check's getting better, because I know what you mean. Tohle je P-90, je to lehká zbraň. Neuvěřitelně odolná. Bezva. To bylo... Bezva. Dobrá, to je 9 mm. Poloautomatická. To je taky skvělé. Lepší je tahle. Myslím, že chápu proč. Je to za tou rohlí. Jste skoro tam. A je to... Pozor, pane. Pane? Madam, promiňte, vy máte... Ona má parádní knír. Zabírám třetí ségru. Nemůžeš ji zabrat. Hele, oba víme, že Flora i Mardola okamžitě zabrali na tvůj hrdinský vzhled, ale možná, že ta další bude mít jiný vkus, bude zaměřená na... Podivíny? Intelektuály. A padneme si do oka. Tvůj milostný život nezničí naše obchodní vztahy. Budu brzdit, ale nic neslibuju. To jsou muži, o kterých jsem ti říkala. Pánové, toto je naše sestra Harmony. Bezva. Přestaň, co to děláš? Vrývám si tvůj obličej do paměti. Díky tomu poskytnu nájemným lovcům lidí tvůj dokonalý popis. To byla ta nejchrabřejší věc. Jsi mladá a ještě potkáš statečnější muže, až budeš starší. Ne ty, uzurpátore! Máš štěstí, že jsi to ty, jinak bys už visel! Ale ty jsi mě zachránil. Vážně? Když na mě Genájové začali střílet, vrhl ses na mě
a chránil jsi mě vlastním tělem. Ale ne, zakopl jsem a upadl, byla to jenom nehoda. A pak jsi mě odtáhl do bezpečí. Vaše pomoc mému lidu nebude nikdy splacena. Nedělali jsme to kvůli odměně, vaše výsosti. Zítěl jezec. Jsem vám zavázána za vaši pomoc při boji proti královražedným dženájům. Nechala jsem jednoho z nejlepších dvorních umělců, aby nás vyobrazil při vítězství. Jo, takhle si to pamatuju. Včera jsem to viděl. Nebyly tam boje. Tam se nebojuje. Tak proč jsou to nože slávy? Jsou to nože na bruslí. No to je fakt sport. To se tancuje na ledě? Na neštěstí. Jste praštěný. Jak to vypadá, Rony? Řekl bych, že na hovno je výstižný popis. Poslali nám spolu z plány Spyware. Jako když jsem si tak přihlouple stáhnul to por... hudbu. Stahoval jsem hudbu, no. Já jsem to chtěl. Jsem odpovědný za zničení naší planety. Power off in no time. Ježiš, to je neuvěřitelný. Já jsem takovej debil. Já si budu myslet, že jsem naprostej idiot. No, tak to, co mě zbývá, no. To ne. No. Sem nevejdu a... Tvoj to smrdí. No. Ježiši Maria. To... Ježiš, to snad ne. Potřebujete pomoc a vaše podvědomí vytvořilo tu jedinou osobu, o které víte, že je chytřejší než vy. To si tedy nemyslím. Nezačínejte zase, McKay. Jste dost chytrá, řekl bych možná i geniální, ale je genialita a pak jsem já. Pokaždé, když jsme spolu pracovali, jste se vymýlil a já měla proti. I kdyby to tak bylo a nikdo neříká, že je, to, že jste sama vyřešila. Proč bych tady jinak byla? Nevím. Děkuji. Pojďte sem. Dobře. Uvědomujete si, co tady teď vlastně děláte? Ale no tak. Jste moje fantazie, tak si snad můžete sundat ten vršek. Vašemu podvědomí je jasné, že to bych nikdy neudělala. Jste ta nejhorší halucinace. To si nemyslíte. What did you touch? Nothing. I didn't touch anything. Žiž, já s těma hercema nemůžu dělat. Tak jo, děcka, do toho jdeme. Musíme tohle dodělat. Pojďte už. V pořádku, slibuji, že nebudete mít průšvih. To neznáte mého otce. Bude hrozně neštvaný. Já mu vysvětlím celou tu situaci. Bude to v pořádku. Prosím. Jsme zranění. Pomozte. Moment, on nám říkal, že jste v pořádku. Ptal jsem se. Tak jo, poslouchejte vy malí smradi. Já jsem starší než vy a já rozhoduju. Vrátíte se domů k rodičům a řeknete, že tu jsme, nebo uvidíte. Chcete něco? Cokoliv my vám obstaráme. Když nám pomůžete, dostanete, co chcete. Hele, co budeme dělat? Ano, bezvá nápad. Díky. Ukažte jim vaše... Promiňte. Taky mi bylo 10, vím, co je k nám přiláká. Mekej. Chcete snad nahoru, ne? Myslím, že se s nimi dokážeme domluvit i bez takových věcí. A když myslíte... A co plán B, ten funguje? Jde to? Vlastně je to spíš plán C. C jako C4, chápete? Ne. Zničíte Atlantidu pomocí atomové bomby? Proč se k tomu vracíte? Je to jediný způsob. A to dokážete? Když umístíme nálože do všech distributorů štítů, než dorazí Daidalos, replikátoři se pokusí zapojit štíty. C4 vybuchne, Daidalos přenese hlavici do města a všichni se vypaříme. To vypadá, že to je plán F, jakože jsme úplně v hajzlu.
Tak takhle to nejde, teda tohle je na prd. You're jealous. That is ridiculous. You should be working with me, trying to figure out what is happening to you. Instead, you're here, burying your head in the sand. That is not true. My head, which happens to be housing my ever-evolving brain, is actually being better utilized here, doing important things that will affect everybody. Já s tím nebudu dělat. Já už se na to můžu vystrat. To úplně stojí za ní. He tries to hide it, but deep down, I'm the wind beneath his wings. That's it. Já ho zabiju. Je magor, naprosto idiot! A co je na tom těžkého? No, v mém podání to vypadá velmi jednoduché. Aha. Ale i když to vypadá lehké, než získáš švih, jako mám já, trvá to roky. Tak. Takhle to bude, co? Jen já? Dobrá, bezva. Má někdo chuť, co? Co? Tady velký, mám velký problém. Manipulaci s lodním počítačem. Nemohl byste být konkrétnější? Ne, nemohl. Co to bylo? Nic. Tak zkontrolujte si systémy, pohon, navigaci, podporu života. Vypadají normálně, Lindstrom a já zkontrolujeme distribuci energie. Jak to jde? Bude to chvíli trvat. Nezírej takhle, nenávidí to. Připadá mi divné pracovat s mimozemšťanem. Hyperpohon je pro nás nový, potřebujeme jeho pomoc. Proč je vlastně nahatej? Lindstrom? To jsou dneska lidi. Jako rentgeny, mobily, cesty letadlem, ta nešťastná epizoda s dženajskou atomovou bombou a minulý týden jsem proletěl nebezpečně blízko koronosféry. Jak to vypadá, budu se muset vzdát otcovství. Jo, to je zvláštní. Zrovna si říkám, že byste měl. No, ještě neřekl ano. Jo, ale nějak se mi zdá, že chce. A proč ne? Je to rozumný návrh. Proč se je snažíme napravit, když bychom je měli odpravit? Ovoce, hezké gesto. Sebrali jsme to po cestě. Mohlo by to navodit lepší atmosféru. Doufám, že ovoce bude stejně chutné jako ti farmáři. Well, do say hi to the kids for me. Ty vole, say hi to the kids for me, já tě dám, ty jsi takovej vůd. Hej, vítejte zpět. Pan Mamka, bavil jste se? Vůbec na mě nemluvte. Mohu se vás zeptat, proč nemám ani jedno vaše hlášení z mise od chvíle, kdy jsem se stal velitelem této základny? Žádný jsem vám nedal. Podívej se, protože za chvíli uvidíš jen koncová světla. Ticho, rychlo nožko. To mi připomíná. Vím, že Michaelovo přepadení města není mise, ale stejně jsem podal hlášení. Oh. No, báječné. Děkuji. Hlášení z mise. Michael obsadil Atlantidu. Pokusil se ji zničit. Zastavili jsme ho. Konec hlášení. Všichni ti krásní koně. O čem to mluví? Dal jsem mu morfium na bolest. Řekněte, kolik je tam vesničanů, jak daleko je asi vesnice od brány. Neviděli jste tady chlápka někde? Vypadá jako vy, ale je rozsuchanej. Já jsem ho někde ztratil. A dívku a neandertálce? Možná jsem mu toho dal trošku moc, ale znemožňoval mi ošetření. Pořád chytřejší. Předpokládám, že to postupně všechno zjistím. I kdyby ne, tak zůstanu vysoce vyvinutým člověkem. Nemusím se přece povznést. Je to otázka výběru, ne? Ne? Jak to myslíš? Ten pitomý přístroj nefunguje správně? Nastartoval sérii genetických změn, které skončí mou smrtí, když se nepovznesu? Takhle je to svým způsobem snazší. Proto ho hromadně nepoužívali. Další z řady nepřekonatelných, příliš ambiciozních neúspěchů. Bože můj,
Jsem mrtvola. Doktore McKay. Jo, jo, přerušili mě v polovině. Já to spravím, dejte mi chvilku, prosím. Hey Lord, now would be a good time to open fire. Yes sir, I was just thinking the same thing. I gave the order, but nothing happened. Zelenka, I'm trying to open that. On tak krásně letí. Fly, Lucius, fly.